Vamos a mostrar. Sobra com oxigênio. Uhum. Já jsem tam ani nevcrkal bandy, kam jdu sem, jdu na světadle český lorom vybírat. Vím, já s ním mám už. A na branganajte, ne na autoko. Rančem. Kde na náš dýšo? Sardinia, vidím ga. Jde na mene. Oh, range. Adam. Yeah, good evening. Tam na green raz nás je. No, můj. Právě jsem zrátil. Ile? Decepticon. A dai, era in cima. Lo stavo a TNT al munition, non so se. E ho sbagliato, sei nutre. Tera. Běže. Vodil jsem. Fatima. Oba to jsem týšel, já zavrhl, jaká je deceptika na hapo. Prožívá se? Je. Dojte, já jsem jistý, živ, já jsem byl jistý, tam polek, polek deceptiku, na dok se byl za to. Plavej, bazi sam, běžím, mu kvůli, mě napadají mě. Jo, bazi, já na tebe, točím, daj, probaj podležit. Au, zatvíkal jsem se. Juan. Zelený mě vidí, zelený mě vidí, i plaví, já už jen tu. Já jsem zelenoga ubil, ne? Spíš jak jsem se nedal vidět. Glouga, zelenoga i plouga. Surprise! Tam má, nemám hunger vyše. Pazi, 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 pazi. Já jsem byl polek, dok se ovoga ubil, já jsem se i za zadržel. Ne, došel jsem ty na sredinu, já, ty i jo jste prebežali, Decepticon, polek, plavoga i ovoga, zelenoga, PvP, ali se sami. Já jsem došel na sredinu, svi tri jsme se pogledali, za vama jsme počeli bežati, da se se ovi tam poklali, já jsem pobegal svi nazaj. I ubil se zelenoga, já nebo još jen je išel tu prek mosta. Bez ničega sam sam ti kak snavi pobjegi smo i dva još smo preživjeli, tako lijepo. Što si ti? Pa idemo si po resurse.